Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem ze hry Total War Warhammer 2 z našeho let's play za Skaveny. Deja vu. Opět jsme před bitvou s Krokgarem. Já mám nutkání, upřímně, si to zahrát. Jakoby ještě jednou, mimo třeba nahrávání a zkusit to vyhrát. Alebo klidně si to zahrát během nahrávání a zkusit to vyhrát, respektive... nevím, jestli to jde vyhrát. Hele, co kdybychom to dali automaticky? A jenom tak jako pro srandu se podívali, jak to dopadne. Co vy na to? Já myslím, že by se to mohli zkusit. Mě by to fakt zajímalo, protože občas ta automatika je fakt nepředvídatelná. Jako kdyby jsme to vyhráli, bylo by takový malý jako čítování, jo, ale... zkusit se to myslím, že musí. Je to uložený teda, ten save, tak... nebo není to uložený, je to ten rychlej save, rychlé uložení, a to udělám ještě teda jednou pro jistotu. To je blbý. Automaticky. Statečná porážka. OK. Víte, co by mě zajímalo teďka? Jestli když to uděláme z doma. Jestli bude výsledek jiný. No. Statečná porážka. Ty kráso. Totálně všechny posily zemřely. Namísto kvíkovy armády. No, zemřeli nám flusanci, jako ztráty nejsou tak hrozný. To je dobrý. Jsme přiznory, tankolový vraz. Všichni noční běžci zemřeli. Vyšší koumá, kvík skoro taky. Je zajímavý, že mají takový jakoby 6-6, 40-40-40, jo, že ty ztráty jsou takový hodně. OK. Dobře. Uděláme to jednoduše. Nahrajeme to a zkusíme to znova, pak už to nechám bejt, ale. Pak už to nechám bejt, pak se stáhnu. A jen to, je to střihnu, vyzkoušíme, uvidíme. I když teďka on zdrhá, to není špatný, jít s tím agentem. Vítejte v Matrixu. Zkusíme to ještě jednou. Schválně. Co kdybychom přidali ještě jeden... jednu hlubinovou rozbu. Nebo dvě. Když vyhrajeme, tak... ty kráso. Přidáme tři, takhle. Jo, na 9. Uvidíme. Schválně. Automatické rozhodnutí. Držte palečky. Ne, nevychází to. Úplně to nevychází. Ty čísla jsou furt stejný, ale. Což, ale fakt jsou dočista stejný, i ztráty jsou stejný. Takže to propočítává víceméně furt stejně ten počítač. OK. To je dobrý vidět. A dáme ustoupit. Necháme to být, dáme ustoupit. Takže teď už naposledy a dáme odmítnout útok. Uvidíme, co se z toho vyvrbí. Oh, my jsme součástí přepadení. Kvík hlavober, morlocké posily, liv na kažlivec. Já s nima nebudu moc bojovat, že jo, mám kej pocit. To je, ty bláho, škoda, že jsme nezůstali v tom opevnění toho. A máme teďka menší počet hlubinných hrozby, vezmeme si jich 7 teda. Počkej, ovlivňuje to tohle? Ovlivňuje to, výrazně. Zajímavý, že se 7 máme větší šanci než s 8. Wow. Hele, jdeme na to no. Jdeme na to. Uložíme to. A jdeme na to. To bude zajímavý. To je fakt těžký boj tohle. Co s tímhle? Zbroj 140. Zbroj prorážející zbuzuje hrůzu řádění.
Zvířecí instinkty, zbroj pro... 100 zbroj. Oni mají neskutečnou zbroj, jo. 60, jo. Naši klanoví krysy mají 25. A bouřná havěť, jakožto nejopancerovanější jednotka, má teda 90. Což... Mají tě lenství, kolik mají? 30, to kam, no... Jdeme na to. Zkusíme to vybojovat. Uvidíme. Zkusíme to vybojovat. Když to nepůjde, tak se na to vyprdneme zase. Zase si to načteme. Zkusíme to automaticky. A když to nepůjde, tak si to zase až... Já vás to ušetřím. A ukážu vám až konečný výsledek. A doufám, že... Zahájíme rozmisťování. My totiž útočíme, jo? Prosím pěkně. Respektive tenhle ten Yoda útočí. A Blbown, jestli je rozestavený takhle, jestli se to nezmění to rozestavení, tak to bude docela pekelný. Protože my nemáme možnost se rozestavět. A my jsme hnedka tady. Jako fakt? Jako fakt? Dobrý no, tak to bude bolet. A tady jdou ještě další posily. OK. Zahájíme bitvu. On to rozestavil. Dobře. Tak, to se mi líbí. Ale neútočí. Útočí. Musíme... Dělejte... Tak. Dělejte... Dělejte. Sem. Noční běžci, sem. Pauza, můžeš už seslat něco? Můžeš. Sesílej. Může mi někdo vysvětlit, proč nemám hlubinnou hrozbu? Já nemůžu seslat hlubinnou hrozbu. Palte. Tak. Dělejte! Zlobry možná necháme na závěr. Já nemám hlubinnou hrozbu. Kde jsou vůbec mniši? Tady. Zapauzujte to. Ty vole, jak to, že ta... Lurková, jo, bouřávy, největší pancíř. A dostávají nejvíc na kotel. Od koho, pro boha? Od obyčejných, no, to jsou ještě válečníci, dobře, ale i tak. Kde máme tebe? Tady. A jako, proč nemám tu hlubinnou hrozbu? Za A. Dobře, tak třeba nejsem, že já neútočím, tak ta hra to bude takhle, jakože když já nejsem jakoby ten iniciátor toho útoku, nemůžu mít hlubinnou hrozbu. Proč jsem to tam měl ale v nabídce? Proč to tam ale bylo? Tak, myší koumáků. Ještě takhle. Ne, sem a takhle. Vezměte to tudyma. Vy jste se mohli protáhnout tudyma. Vy zautočte na tyhle. Jo, to jsou plamenomečíci. Pojďte sem. Budete útočit na tyhle ty šmejdy. Tak, kde seš? Podběhněte.
Jo, dobře, to by šlo. A ty dostávají tak strašně na prdel, to není možný. Koukněte, jak to ubývá, lidožrouti. Zdrhejte, sakra! Dejte, chaty to! Vy se stáhněte. Vy zautočte na ně, tak. Jo, ty totálně rozbourali tu jejich jednotku, super. Tak. Vy zautočte na ně. Ne, takhle. Obejděte to. Takže se hnedka zase vracej. Tak. Zapte tyhle cty. Tak. Jdeš sem. Kde jsou? Tady jsou. Zautočte na ně. Trošku stojíte, nic neděláte. Vy se smažte tyhle ty, dobrý. Dobrý, na ty kašlete. Tak. Autočte na tyhle. Pojďte sem. Autočte na tyhle. Musíme zautočit na... Zpět, stáhnout. Stáhnout, říkám! Kdo to neposlouchá, kamenožrouti? A znovu útok! Ty tady chudáku tě vražděj. Hele, tady je celá jednotka. Dobře. Budou smažený křídílka. Utak. Noční běžci. Padl tady pták. Zapte je. Dozad. Utok. A ne, staň při znory. Dobře. Nesmíme se kochat, tahle bitva není o kochání, tahle bitva je o zabíjení. Dozad. Kde to vázne? Nepronásledujte je zbytečně. Nebo spíš zapte tady ty poslední dva, dobrý. Kde je Kvík? Kde seš Kvíku? Tady, dobře. Zap ho! Ano, sláva pro tebe Kvíku. Hele, máme nějaký kouzla, musíme jít tam pomoct. Pomůžeme jim s kouzlama. Běž. Tady to nevypadá vůbec dobře. Poslední tři lidožrouti. Pojďte zautočit. Dva regimenty, oba. Hele, vy přepněte. Ne, přepněte, ale nestřílejte podle vlastního uvážení, potřebujeme šetřit munici. Noční běžci se teďka... osvědčili absolutně nejvíc. Kvíku, zap tyhle ty parchanty. Pomůžte Kvíkovi! Lipiho špinavá bando! Pobíte ty skinky.
Je tady někdo volíš? To je tenhle regiment. Nic, přesuňte se. Přesuňte se. Přesuňte se. Sformujte se. Tak, pauza. Sešlete nějaký kouzla. Tak. A... Výborně. A noční běžci jdou toko. Stab, zapte ještěrky, zapte ještěrky. Oh. Zapte velkou ještěrku. Aha. Sakra, velká ještěrka. To je moc velká ještěrka. To se mi nelíbit. Mně se to nelíbit. Rychle útok. Krysy všichni do útoku. Zabít ještěrku. Kde máme kvíka? Kde je kvík? Kvíku, pane kvíku. Kde je kvík? Jo, tady. Aha. Rychle. Jo, dobrý. Ale my to snad ještě vyhrajeme. Palte. Ano, pane, utočíme, ano. Komáku, musíš to tam pobít. Já se nic dělat. Hele. Shirichi elfomágo, jak se, cože? Shirichi elfagomoru. Dobře, plamenomety. Usmažte tu ještěrko. Ano, usmažte ji. Zabijáci elfů, jděte tam. Komáku, radši se stáhni, musíš velet ze zázemí. My to vyhrajeme! Sláva rohaté kryse! Vítězství! Skaveni, ta nejúžasnější rasa ze všech ras. Zapte je! Zapte tuhle stvůru! Usmažte tu ještěrku! Dostává docela slušně na prdel z těch, od těch plamenomičíků. Dobrý. Dává ti to rychlost? Ne. Škoda. Vrhněte se na tu ještěrku! Zaklete to, vrhněte se na ještěrku, musíme ji zabít. Nesmí se nechat vyléčit, musíme ji zabít. Zaptej. Zapte hrdinu. Zapte všechny! Prostě všichni! Tak. Co tady? Utekl. Škoda. Co tady? Zapte toho hrdinu. Zablokovali. Je trošku škoda, že se jako vůbec nebrání. Mohl by třeba dělat menší damage, nějak jako proporcionálně. Jo, že když někdo zdrhá, tak neznamená, že se nebude bránit vůbec. Zvlášť v takovémhle případě. Kolik mu zbývá? 594. 524. Mrtev. Končíme bitvu. Pyrrhovo vítězství. Přesně tohle vítězství jsem potřeboval. Možná nám někdo zemřel. Jo, určitě nám někdo zemřel. Tady. Tihle zemřeli určitě a předpokládám, že zemřeli i tyhle ty čtyři regimenty. Takže rest in peace, ale je to... Ne, zemřela pouze kopí moru. Rest in peace kopí moru. Odpočívejte v pokoji, ale vidíte, kolik bylo potřeba jednotek? Kolik bylo potřeba Skavenů? 4 500? Na porážku takovýhle armád? Tyhle jako neskutečný. A on nestratil žádný regiment. My ho vyndej. Kvík,
Kvík, stovku zabil, stovku ještěrek. Nádhera, nádhera, kvíku. No, lidožrouti, prosím pěkně, teď už to bylo trošku lepší, To je přesně to, co jsem chtěl udělat s tou svojí, s tím svým plánem, jakože ta armáda těch otroků by na sebe upoutala pozornost a naše elitní, tady skavenské jednotky, naše válečná havěť, klanový krysy by zautočili dozad. Noční běžci se vyznamenali úplně, i tyhle ty plamenomíči se vyznamenali. Lipiho špinavá banda, 64, no, nádhera. Mutanti ze 100, dobrý, morový myši teda nic moc, ty jsem tam úplně nějak opomněl. Ty tam furt něco dělali, házeči šutrů, sice zabili jenom 8, ale oni jsou slabí a bojovali proti těm ptákům, pterodaktylům, to je dobrý. Ten se sílal furt kouzla. Paráda, doplnění jenom o 5% je málo strašně. Já možná asi zotročíme a my jsme zajeli málo nepřátel, no. Pokladnice je dobrá, docela fajn, 1400, ale já potřebuji doplňovat, takže my zotročíme hlavně kvůli potravinám. Já útočit nebudu, já se stáhnu. Oni ho možná dorazej, jo, dorazili ho. Vypadá to, ne, jo. Že by. Nedorazili ho, tady zbývá jenom tenhle ten. Ty kráso. No tak my ho dorazíme. Já doufám, že o nikoho nepřijdeme. Počkej, uložíme. Protože já nechci, ale co jsme to získali? Praporec velení, no určitě jej dáme. Tak, válečný. Dáme lurkově havěti. Doufám, že mi nezabije nějaký regiment, to by snad neměl, dáme automaticky. Ne, dobrý, nezabil. Kdo ho sejmul? Kvík ho sejmul. Dobře, super. Takže armáda ještěrek poražena. To jsem potřeboval. Získáváme vlastnost. Skvěle. Teotikua, jako má obranu? Chabou. Což je super pro nás. Protože my se teda přesuneme zpátky na naše území. Možná se přesuneme dokonce do chrámový uličky. Nepřesuneme, protože zůstaneme tady, bude stačit takhle. A pak zaútočíme. Tím jsme totálně zdecimovali Co to je? Bitva o Teotikua, kolo 33. Oblast Teotikua, ztráty 3120. Co to je? Cíl pro válečnou koordinaci pro co tam dává za bitvu? To proběhla. Jsme tam bojovali? Už ani nevím. No, dobře. Pohneme se, protože ty jsme se plácali dlouho tady s těma ještěrkama, teda, ale nakonec vítězně, teda nakonec jsme byli vítězní. Průraz nezraní, možná magické střely. Já bych potřeboval nějak jakoby zvýšit život toho kvíka. On je takovej život je velmi laciný. Rychlost doplňování ztrát, jednotek, náklady na udržování pro klanové krysy, to je super. Zbroj, zkušenosti pro skavenské otroky a klanové krysy. Ty vole, to už máme, aha. Sakra, tak nic. Vědnost pro šerý věžce, velikost aury, velení, vliv velení, to je super, akorát šerý věžce nebudeme mít, no. Zuřivost, dáme zuřivost, pravděpodobně, a nebo tohle. Karmínová stráž, zkušenost pro bouřnou havěť, dáme teďka tohle. Tak. Jo, my máme dva. Podpoříme tedy asi běžce smrti, síla zbraně, super. Šikumák má jeden. A my mu vylepšíme asi, můžeme mu něco vylepšit smrti. Uh,
Warpový blesk stojí 10, tohle stojí 10, tohle stojí 11. A mu dám další ještě kouzlo. Rafinovaný odolnost vůči magii, tohle úplně ne, zbroj, tohle pro něho, hrdinová armáda střelivo, to by se docela hodilo i. Útok zblízka umožňuje magické útoky, zranění střelami pro artiléry, pro jednotky střelecké pěchoty, to má samý dobrý věci. Ale on by to chtěl podpořit. Podpořit pěchotu nějakýma kouzlama taky. Jak jsme na tom? 69. Ano, ano, Kvík vždy vyhraje. Někdy třeba na dvakrát, na třikrát, ale vždy. Co tady máme? Práčata z mihotavých běžců. Mihotaví běžci. A nebo můžeme postavit něco. Co něco? Třeba tohle. Příjmy ze všech budov v oblasti této provincie. To je docela dobrý. Tam chybí. Veřejný pořádek nákaza Skavenů. To tam taky chybí, tohle. To jsme tady potřebovali, si myslím. Sakryš. Dobře. Kromě toho zde můžeme postavit ještě... Tohle. Kladovou jámu by to chtělo taky asi, ale to můžeme postavit pak jinde. Nebo to můžeme postavit tady. Ale to je jiný, vlastně to je zase jiná provincie. My potřebujeme tu se takové jeskyně získat. Už potřebujeme se spojit s klanem Moulder. Možná by to šlo teďka. Nákaza Skavenů. Veřejný pořádek je teďka asi důležitý. Co to dává dál? Počkej, dává to něco novýho dál? Ne, jenom příjmy. Plány v plánech, ok. Budeme mít plány v plánech. Kola otroků, veřejný pořádek, dáme veřejný pořádek. Je teďka úplně asi nejdůležitější. Můžeme ještě něco, budeme verbovat nějakou armádu úplně, asi necháme jenom tu otročí armádu, 4000 je docela drahý, ale umožní nám to zabijáka. Co je pak tady, mihotaví běžci. Dobře, Juatek, já bych potřeboval, příští kolo, tak to si nechám na příští kolo ty peníze, protože naverbuju, budu verbovat, budu stavět, buď to zlobry, i když oni jsou dost specifický. A nebo se mi líbily hodně teda ti... Kolo z houby je fajn, ty bláho. Kde jsou vrhači? Vrhač varpového ohně, kulometači rvatého větru a smrtnostní kulometači. Koulometači teda. Takže přemýšlím, ale to můžeme postavit v malým v sídle, no víte to. Já přemýšlím teda v tom případě nad krysíma zlobrama. Nechám teda peníze na příští kolo, kde to postavíme. Dobře. Jo. Ty tam ale nedojdeš, bohužel. To je škoda. A ještě diplomacie. Důvěryhodní přátelé. Ještě nemůžeme. Ještě není dostatek kol od minulé konfederace. Neúspěch? A vidíte, tady to už píšou. Jsem si stěžoval v Norsce v jednom dílu, že nepíšou ty akce okamžitě při tom kole nepřítele. Nebo respektive to přepadení třeba, že se nám nepovedlo přepadnout nebo takhle. On se nám pokoušel ukrást technologii, ty šmejderen. Jakž tak jsme doplněni, což znamená, že bychom mohli zaútočit. Oblehnout to jejich slabé sídlo. Tak. Jasně, všechny je ubodáme. Neboj. My se přesuneme. A ještě naverbujeme další otroky. Jsou tak nějak jako, myslím, že ty práčata asi úplně k ničemu, co? Střelivo, dostřel, 120 zranění, střelbou 10. My jsme tak jako úplně všichni k ničemu, jo, mimochodem, ale myslím, že ty práčata jsou úplně tak jako nějak nejvíc k ničemu. No, jako to postavíme, tak... Srik doplní
Kvíka. Ten by se tam třeba mohl dostat včas. Tak, view attacku. Jo, počkej, my máme tam. No, dva se nám odemkli. Dvě místa. Okej, to jsem nějak nečekal. Dobře, nevadí. Což nám umožní teda začít stavět zde. Tak, dobře. Necháme si penízky, já vím, že bych tam mohl stavět další věci, ale já si chci ještě nechat penízky. Most masterful of masters. Ty hlášky jejich jsou nejlepší. Buduje novou armádu. Teď je čas ho dorazit. Neúspěch. Snažil se blokovat armádu, což mi je úplně jedno. Jestli mě zblokuje nebo ne. V tohle případě. Dobře, hlejte se. Já myslím, že teďka to bude poslední kolo, co tak nějak jako z poloviny asi odehrajeme spíš. A... motivace hladem, super, vybereme nový ty, tady máme tak nějak jako armádu, která bude součástí útoku, super, jak to probíhá, myslíte, že můžeme zaútočit už, já to když tak uložím a když tak to, protože mi se nechce čekat fakt na tohle, to je zbytečně, ztrácíme čas tím, já on doplňuje jednotky. Takže já to uložím, když se to nepovede, někdo zemře, tak to nahraju, ale to už vás nebude zajímat, protože to bude mimo díl, takže automatická bitva, nikdo nám nezemřel, to je paráda, tady taky ne. Ztráty byly teda solidní, 11 jídla, no to je krásný. Kolik peněz? Málo, nevadí. Mě by se to líbilo jako vypálit, jo, ale potřebujeme to. To je docela dost jídla, takže to necháme takhle. A to potřebuji jenom obsadit. Dobře. Provincie je naše, paráda, to jsme potřebovali. Tohle jsme nepotřebovali. To jsem fakt nepotřeboval. Což znamená, že... Absurd. Zlatá chrámová ulička má docela velkou posádku, to by snad neměla porazit. A my bychom měli hlavně asi poslat Kvíka zpátky. Tady se něco děje, neděje se tady nic. Thrina, že bychom tam poslali, to je daleko. Thrina tam, to je stejný parchant? Gravul, to je stejný parchant. Pošleme tam Thrina, aby získal nějaké zkušenosti a Kvík bude pokračovat dále v útoku proti ještěrkám. Výborně, ano, takhle by to šlo. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skaveny. A my se jako vždy uvidíme někdy příště. Tak čau.